Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa. Dneska se spolu řekneme něco o takzvaných shadow people, neboli stínových lidech. Stínový člověk či stínoví lidé je označení pro temné stíny z tvary lidského těla, které se lidem objevují a zase mizí z periferního vidění. Někdy jsou také popisováni jako stíny s bíle nebo rudě zářícíma očima. Často se lidem zjevují při spánkové paralýze, ovšem někteří lidé se s nimi setkali i při plném vědomí. Stínoví lidé jsou součástí mnoha kultur, náboženství a legend. Podle těch, kteří věří v nadpřirozeno, má jít o spirituální bytosti, o duchy, anebo o nadpřirozené entity, jako třeba stíny z říše mrtvých. Někteří lidé tvrdí, že jsou to zlé bytosti, které chtějí lidem ubližovat. Je ale spousta autorů, paranormálních vyšetřovatelů a lidí, kteří nemají jednoznačný názor na to, zdali jsou dobří, zlí anebo neutrální. Spekuluje se také o tom, že může jít o bytosti z jiné dimenze, což je taky docela zajímavá myšlenka. No a pak je tady třetí skupina lidí, kteří věří, že jsou stínoví lidé dobří a že nás navštěvují proto, aby nás varovali, nebo aby nás chránili, anebo jenom zkontrolovali. A vlastně my můžeme na základě jejich přítomnosti a energie zjistit, s jakým cílem za námi přišli. Jak se ale k tomuhle fenoménu staví věda? Psychologický a fyziologický stav člověka může způsobit zkreslené vnímání a člověk, který prožívá spánkovou paralýzu, může vnímat jakousi temnou stinnou postavu, jak se k němu přibližuje, během toho, co leží paralyzovaný ve stavu mezi bdělostí a spánkem. Takovýto zážitek může být pro daného člověka velmi nepříjemný a děsivý. Já sám jsem spánkovou paralýzu prožil 2x v životě a určitě s váma chci sdílet tenhle ten můj zážitek a tu mou zkušenost. Nicméně ta moje zkušenost nemá moc spojitost se stínovým člověkem, takže si tohle vyprávění nechám spíš na video přímo o spánkové paralýze, který mám určitě v plánu natočit, a určitě klikněte na odebírat, pokud vás tohle to zajímá, pokud vás spánková paralýza zajímá a to proto, aby vám tohle video neuniklo. Vrátíme se ke stínovým lidem. Samozřejmě i vzbuzení se uprostřed noci v tmavé místnosti může vést ke zkreslenému vnímání. A navíc ve spojení s lidskou představivostí pak člověk může vnímat určité stíny jako postavy či útočníky. Některé drogy, jako třeba metamfetamin, ještě ve spojení s nespavostí nebo s nějakým jiným spánkovým deficitem, mohou způsobovat takovéto typy halucinací. Bylo také zjištěno, že schizofrenie a bipolární poruchy se mohou projevovat halucinacemi a lidem trpícím touto nemocí nebo touto poruchou se mohou zjevovat stínové postavy na krajích periferního vidění. Téma stínových lidí se objevilo v několika televizních pořadech a v roce 2013 vyšel i horor s názvem Shadow People. Dokonce jsem zjistil, že existuje i dokument z roku 2015, který se jmenuje The Nightmare a který studuje vlastně spánkovou paralýzu a její spojení s únosemi mimozemšťany, se stínovými lidmi anebo se zážitky blízké smrti. Na tenhle dokument se určitě chystám. Nicméně budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, jestli vy jste se třeba setkali se stínovým člověkem nebo na ně aspoň věříte. Já osobně se přikláním spíš k tomu vědeckému vysvětlení tohohle fenoménu. Já si myslím, že fantazie si s náma umí hodně pohrát. To ale neznamená, že bych odmítal nějaký další možnosti, je to určitě ne. Jinak dnešní video je u konce, doufám, že se vám líbilo. Za každý like a odběr budu moc rád. Dávejte na sebe pozor a uvidíme se u dalšího videa.